Situace ve světě je složitá, ba někdy bychom mohli říci i napjatá. My nejsme právě dějinotvorná země, ale musíme na to nějak reagovat. Jaká je naše zahraniční politika? Politické spektrum, dobrý den. Jiří Fremr, dobrý den. Dobrý den. Petr Jurčík, dobrý den. Dobrý den. A Michal Mencl, dobrý den. Pánové, mohli byste mi říct, jak funguje, jaký směr má naše zahraniční politika? Já se v ní někdy trochu nevyznám. No, tak já vám to asi neřeknu, protože mám občas podobný pocit z naší zahraniční politiky jako vy. Já bych nechtěl úplně skákat na vlnu nějaké laciné kritiky, ale v dnešní době, kdy máme na hradě prezidenta, který v zásadě podle mě představuje jeden proud naší zahraniční politiky a už je to celkem zřejmé, nemusíme chodit kolem horké kaše v tomhle ohledu. Pan prezident svými postoji podle mými až někdy za hranou inklinuje spíše, řekněme, k nějakému východnímu proudu nebo spíše lehce k proruskému proudu, tak kontra to stojí a to její možná ještě lehce ke cti Sobotkova vláda, která opakovaně vyjadřovala, že by, nebo že chce ctít jakoby náš postoj v tom západním proudu, že chce dodržovat závazky, které nám vyplývají z našeho členství v institucích typu NATO a tak dál. Ale kontra to zároveň zase odmítá nějaké posilování vojsk například nebo nějakých dalších vojenských kontingentů NATO ve střední Evropě na našem území. Co tím chci říct? Chci říct, že i pro mě je zahraniční politika České republiky v současné době lehce nečitelná, dvojkolejná nebo vícekolejná a myslím si, že podobný pocit, jako máme my, občané České republiky, někteří tedy, tak z toho mají i naše zahraniční partneři, typově náš doposavadní, nebo naši dosavadní klíčoví spojenci západní, spojenci, kteří taky v současné době říkají a je to patrné i z vyjádření například amerického velvyslance nového v České republice, že si nejsou dnes úplně jistý postoji, oficiálními postoji české diplomacie ke klíčovým otázkám dnešní doby, jako je například Ukrajina. A to si myslím, že je velmi nešťastné a představitelé české vlády a představitelé hradu, nebo respektive pan prezident, který je z ústavy také oficiálním představitelem zahraniční politiky České republiky a spolu utváří ji, tak by si minimálně měli sednout k jednomu stolu a tyhle základní postoje si vyjasnit, protože to nepůsobí pro naše partnery důvěryhodně a myslím si, že pro zahraniční politiku České republiky není kdo ví jak prospěšné, pokud nestojíme ani napravo, ani nalevo, ani na východě ani na západě a snažíme se tak prazvláštním způsobem kličkovat a jedna hlavní instituce říká to a druhá říká pravý opak. Vy jste představitel mladého hnutí strany, která má ministerského předsedu, ministra zahraničí a nakonec i pan prezident byl kdysi členem sociální demokracie. Jak vy se na to díváte? Já bych se trochu ohradil proti tomu, jak moc na vás působí, že současná zahraniční politika nejenom dvoukolejná, ale zaznělo i vícekolejná. Já když se na to podívám z toho pohledu, jak vypadala zahraniční politika předešlé vlády s jakousi s jakýmsi vměšováním se prezidenta Klause, tak si myslím, že jsme udělali obrovský krok kupředu. A ten krok kupředu spočívá i v tom, jak se současná zahraniční politika vyvíjí. Já ji osobně vnímám jako mnohem aktivnější, prostě než byla dříve. Diskutuje se o ní, jakým směrem se prostě ubíráme. Jakým směrem? Současná zahraniční politika si dala jakousi prioritu navazovat ekonomické vztahy, ekonomickou diplomacii. My si musíme uvědomit, že ten koncept, který tady doteď byl... K té ekonomické linii dojdeme, ale já se teď ptám třeba na případ Ukrajiny, o kterém tady mluvil kolega, tam ekonomický koncept zase takovou roli nehraje.
Jaký je tam směr teda podle vás z naší zahraniční politiky? Je to v Evropě rozhodně největší problém v tuto chvíli, protože nebudeme mluvit o Islámském státu, tam je to myslím jednoznačné, ale jaký je směr v tomhle ohledu? Složitě ho hledáte, vidíte to. A teď se představte naše zahraniční partnery. Já bych třeba ve vztahu k té Ukrajině jako takové, možná je to dano i tím, že tam 5 let profesně působím, takže dovolím si říct, že tu situaci poměrně dobře znám. Třeba v letě jsem tam byl celý měsíc na východní Ukrajině, takže jsem se měl možnost s těma věcma, tak jak jsou tady u nás předávány ze strany sdělovacích prostředků, setkat. Já nechci říct, že třeba sdělovací prostředky v téhle věci říkají nějaký nepravdy. Nicméně, alespoň z počátku ukrajinské krize, ta informovanost, respektive ty věci, tak jak nám byly předkládány, si myslím, že nebyly předkládány úplně a zcela pravdivě. Teďka se to už trošku zlepšilo. Nicméně Ukrajina jako taková a postoj naší zahraniční politiky, naší diplomacie, já bych v tomhle souhlasil s kolegou z ČSSD, respektive z Mladých sociálních demokratů. Myslím si, že není úplně špatný v tom, že ta pravda není jednoznačně taková, že by byla záležitost na Ukrajině čistě záležitostí Ruska a že Rusko by bylo výslovně tím špatným státem, tím samozřejmě neříkám, že mají máslo na hlavě v podobě anexe Krymu a tak dále. Nicméně, jak říkám, v prvé řadě bych opravdu upřednostňoval ty ekonomické zájmy naší země, ekonomické zájmy našich podniků a potom samozřejmě jsou ty zájmy politické. Já ve vztahu k tomu, že nějakým způsobem v té oblasti exportu práce s exportéry se věnuju, tak vím, že není úplně šťastné míchat politiku a zahraniční obchod do sebe, byť teda nějakým způsobem už je to tak dáno, že se to prostě mezi sebou míchá. Ano, se to mnohokrát, tato teze se mnohokrát nevyplatilo. Já myslím, že to o nějaké otázce míry. Já samozřejmě neříkám, že by měly být nějaké diplomatické, nebo řekněme, že by měla být upozaďována nějaká ekonomická stránka našich mezinárodních vztahů, to chraň Bůh. Já samozřejmě taky bych byl rád, aby naši exportéři vyvážili co nejvíc, abychom měli dobré vztahy jak se Západem, tak s Východem a byli jsme schopni efektivně působit na všech trzích světa. Na druhou stranu si musíme uvědomit, a naše historie nám to nemálokrát ukázala, kde je ta linie, a to je myslím takové nejsložitější na to vyvážení, kde je ta linie, co ještě stojí za to, abychom byli ochotni udělat pro nějaký ekonomický zisk a co už za to nestojí a co je nějaká otázka těch samotných ideí a postojů. Já si třeba osobně nedovedu představit tak, jak to dělá pan prezident a teď vůbec nehaním to, že jede do Čínské lidové republiky s letadlem plným podnikatelům. Ježišmarja, ať tam vezme klidně 2 ty letadla. To je, tak by to mělo fungovat a funguje to ve všech zemích světa, nebo ve všech vyspělých zemích světa, že vláda dělá nějakou podporu svým podnikatelům, otvírá jim dveře. Ale že by bylo až úplně bezpodmínečně nutné vychvalovat lidská práva, nebo teďko nevím přesně tu formulaci, ne, jakou použil pan prezident. Že se do Číny jel. Já jsem v Číně, abych se učil, jak zvýšit ekonomický růst a jak stabilizovat společnost. No tak ježišmarja, já bych opravdu nechtěl stabilizovat společnost, tak jako to bylo dříve tady tanky a podobným násilným způsobem. Je to třeba ze strany pana prezidenta přijde taky ten postoj ve vztahu k Číně trošku zvláštní. Já teda chápu, že pan prezident byl v minulosti předsedou České strany sociálně demokratické. Nicméně státní zřízení Číny, tak jak se ona sice navenek snaží tváří, že je socialistickým zřízením. Nicméně například neexistuje tam žádné sociální zabezpečení ve vztahu k lidem. Neexistují tam žádné důchody, jak říkáte, ano, je tam dětská práce. Opravdu si kladu otázku třeba, v čem se Česká republika chce od Číny učit. Potom samozřejmě zase ta druhá fáze, a to je záležitost našich českých exportérů. Samozřejmě Čína je obrovský trh a nějakým způsobem se našim exportérům i v minulosti dařilo do Číny vyvážet. Nicméně opouště takový ten koncept za každou cenu se podbízet těm státům a těm velmocím není určitě správný. Samozřejmě neříkám zase, aby to bylo hnáno třeba do extrému, tak jak to bylo hnáno někdy v minulosti a za každou cenu akcentovat tady lidská práva, samozřejmě říct, pomenovat věci pravými jmény, ale všechno má svý meze a
aby to nějakým způsobem mělo smysl. On to měl nakousnuto, my jsme ho přerušili. S kolegou se dá ve velké většině souhlasit. Každopádně já se musím opět, mě trošilinku líto, že to tady tak sklouznulo, ohradit proti tomu, aby prezident Zeman byl stále jaksi kladen dorovna se sociální demokracií. Sociální demokracie se vyvíjí, pan Zeman se vyvíjí také. A bohužel prostě jsme se s ním, nebo bohužel, my jsme se s ním rozešli. Je to vidět i na nějakých vzájemných kritikách Hradu a vlády. Takže já bych tady nerad mluvil za pana prezidenta. Byť teď, když teda bylo téma Číny a jeho proslovu, on chtěl být vždycky, nebo rád byl kontroverzní, rád vytáhl nějaká taková témata. Bohužel si to neodpouští ani v pozici prezidenta republiky. Ale vy jste nakousl tu, kterou pak za vás dopověděl pan Jurčík, nicméně já bych chtěl slyšet váš postoj k té ekonomistické cestě zahraniční politiky a zda teda se budeme zcela distancovat od toho, jak se tomu říká, havlovského pojetí lidských práv. Zda od toho zcela odstoupíme, budeme říkat, dělejte si doma, co chcete, my s vámi chceme obchodovat. To mi pro přijde... nás je bližší košile než kabát a... No, to mi přijde naprosto dezinterpretované, jak to bylo míněno. My neopouštíme vůbec ten koncept hájení lidských práv. Já si myslím, že dokonce ta současná zahraniční politika ho dále rozvíjí a obohatila ho. Ona se tam snaží implementovat na práva sociální, práva environmentální. A když my se prostě podíváme na to, jak byla ta občanská práva doteď propagována, tak nebyla schopna oslovit dobré dvě třetiny této planety. Takže pokud my se jich nezřekneme, ale budeme je propagovat pouze tam, kde to má jakýsi potenciál dopadat na úrodnou půdu, tak jsme schopni na těch dalších liniích tady téhle zahraniční politiky pomáhat i těm ostatním státům v oblastech, ve kterých jim to prostě může pomoct. Čili já bych použil slova pana Petra Druláka, opustit lidskoprávní atlantismus a přejít na humanismus a bratrství a prosadit právě ty sociální práva, stavět na první místo. To jsou slova pana, nebo termíny pana Druláka. Já ji vnímám, že je jaksi nepustil. Ale ono to není, nebo... jako já to nějak nekritizuju, je to koncept. Ne, já jenom chci říct, že on začal mluvit jako politolog v tu chvíli. Jsou to politologické termíny. Pokud se mám chytit toho opouštění atlantického... No, prostě to lidskoprávního atlantismu. No. Prezident Havel naprosto správně, si myslím, tady po revoluci razil jakési zásady na politiku, která se posunula i do té zahraniční politiky, vycházela z naší zkušenosti se Sovětským svazem, s totalitou, která se zaštiťovala komunismem, a bylo to něco, co bylo aktuálně prožito a vědělo se, proti čemu se bojuje. Nicméně už je to 25 let od toho, co jsme samostatní od revoluce. A od té doby jsme vstoupili do NATO, vstoupili jsme do Evropské unie. Ten svět se hodně prostě vyvíjí a ta naprostá provázanost se Spojenými státy, ta ztráta kritiky nebo schopnosti kritiky našich vlastních spojenců, ta mi tam chyběla. Já si myslím, v každém případě, jak tady říká kolega, že se svět vyvíjí, to je sice pravda, nicméně je potřeba si tady stanovit nějakou určitou hranici a nějakou linii, přes kterou nepojede prostě vlak. Já si myslím, že je jasně dáno svoboda projevu, právo na vlastnictví, právo na vyznání. Myslím si, že tyto tři aspekty... No jo, ale to bychom se s tou Čínou vůbec nemohli bavit. Tak samozřejmě já neříkám tady tyto věci neakcentovat. Potom je samozřejmě druhá část, jak třeba razí Evropská unie zahraniční politiku mnohdy tím způsobem, že se snaží vnucovat jako
jedny ze stěžejních témat různým státům. Můžeme to vidět třeba na Balkánu nebo v případě Moldávie, kdy Evropská unie těmto státům třeba vnucuje koncept registrovaného partnerství, což je pro tyto státy naprosto nesmyslné, nepochopitelné. Ti lidé žijí úplně v jiné společnosti, mají úplně jiné potřeby, úplně jiné cítění. Nicméně, jak jsem říkal, tady to tři stěžejní body, si myslím, že přesto by vlak za žádnou cenu jet neměl a prostě toto by měl být jakýsi nepřekročitelný práh, který bychom i ve vztahu k naší zahraniční politice měli akcentovat. Pro mě je v zásadě problematická ještě jedna věc a to je, my se tady bavíme hodně už, řekl bych, takové ideologické rovině a já bych to trochu chtěl stáhnout nazpátek k těm konkrétním krokům. Já naprosto souhlasím s tím, že kritika partnerů, kteří jsou našimi teď dlouhodobými partnery po pádu východního bloku a po tom, co jsme se chtěli zapojit do té transatlantické spolupráce více. Stali jsme se součástí NATO, rovnoprávným partnerem všech ostatních členských zemí. Tak já mohu souhlasit naprosto s tím, že kritika je oprávněná a je správná. A vždycky by měla být součástí nějaké zpětné vazby. Ale musí to být konstruktivní kritika uvnitř orgánů, které máme. Nemůže ta kritika spočívat v tom, že v době, kdy prezident Barack Obama jako představitel západního světa a lídra NATO, náš klíčový spojenec, bude hovořit o hrozbě Ruska, tak náš prezident bude na nějaké konferenci říkat úplně pravý opak a veřejně. Tak pokud ta kritika má být, tak má být inside, má být prostě uvnitř těch organizací a nemůžeme veřejně vyjadřovat oficiální postoje České republiky, které jsou v naprostém rozporu se zpětkou naší... Že Rusko se nevměšuje na Ukrajinu, že je to občanská válka a že sankce by neměly být. Ano, tam byla na té konferenci toho blízkého spolupracovníka prezidenta Putina. Já taky nevěřím tomu, že ten konflikt je jenom černobílý. A bylo by asi naivní to tohleto, není, to. A bylo by tohleto si naivní myslet. Ale jsme jednou součástí, máme nějaké partnerství s těmito zeměmi a je minimálně slušnost jim tu kritiku sdělit uvnitř těch organizací a nikoli veřejně vystavovat naše partnery tomu, že budeme do Moskvy posílat na setkání s místopředsedou státní dumy, našeho komunistického místopředsedu sněmovny. To jsem se chtěl taky zeptat, co tomu říkáte. A že budeme, a pak to, víte co, mě to z vaší strany přijde logické, jak to hájíte, na druhou stranu je to podle mě alibismus a jsou to chyby zahraniční politiky naší. A vy už je pouze... Co vám přišlo jako ten alibismus? No ne, říkat to, co jste říkal tady v těch uplynulých dvou větách. Opět jsme teda sklouzli k tomu, že se bavíme o prezidentu Zemanovi, který prostě chce být kontroverzní. Pan Fremer, předseda sněmovny Hamáček schválil cestu. Filip, cesty komunistického poslance. Za osobnosti, já jsem navazoval na ten začátek, o čem jste mluvil. Jo. Tady zahraniční politiku má utváří ministerstvo zahraničí. Potažmo vláda. Jo, pan prezident je, jaký je, má potřebu se vyjadřovat, potom se velmi zapotí pan Kmoníček, když vysvětluje, jak to bylo nebo nebylo míněno. Na utváří pan prezident zahraniční politiku České republiky. Ano, ale je to samostatný úřad, samostatně volený přímou volbou a tak dál. Není to jednoduché a asi bych tady teďka fakt neměl se vracet do toho, jak fungovala zahraniční politika za Karla Schwarzenberga, Václava Klause a Petra Nečase. To bych teďka tady vypadal docela ofenzivně. Já si myslím, že jako vůči našim závazkům byla zcela transparentní a jednokolejná. Jako možná byly ta dvojkolejnost ve vztahu k Evropské unii, to asi ano, ale jako vůči závazkům a té hlavní linii, jakoby transatlantické, když jsme to tady to slovo dneska několikrát použili, tak tam si myslím, že byla stala jednokolejná. Já bych se naopak zase vyjádřil k tomu, že ona byla jednokolejná, ale do značné míry jednosměrná. A to právě tím směrem na Ameriku.
Jo. Tady nebyla schopná předchozí vláda ani formulovat pořádně nějaké cíle zahraniční politiky, mít nějakou proaktivní podporu průmyslu služeb do zahraničí. Já bych se rád ale vrátil k současnosti, i když o tom by byla diskuse jistě také zajímavá. Já se chci zeptat také, já jsem si to dokonce tady poznamenal, na co říkáte té cestě předsedy Komunistické strany Čech a Moravy Vojtěcha Filipa do Sovětského svazu, tady, pardon, omlouvám se, do Ruska na pozvání místopředsedy státní dumy Sergeje Selezňaka, který je kvůli anexi Krymu na sankční listině. A podepsal mu tu cestu předseda sněmovny Jan Hamáček, člen vaší strany. Já nemůžete mluvit za pana Hanáčka, respektuji. Rozumím taky, je to tak. Já nevím, co bylo teda, no, to mě možná pánové doplní, co bylo přímo předmětem té pozvánky našeho zástupce komunistické taky nevím, strany, nebo ne? Nicméně já teda pana Hamáčka považuji jako jednoho z mála teda členů sociální demokracie, který opravdu je vysoce inteligentní i ve vztahu třeba k zahraniční politice, že mě to přijde jako, že opravdu poměrně fundovaná osoba, tak možná v tom stohu dokumentu, prostě, který podepisoval, tak udělal třeba tady tuto chybu, to by se mu dalo ospravedlnit, ale jinak teda samozřejmě s tímto krokem určitě se nesotožňuji. No, já se s cestou pana Filipa do Ruska ještě na pozvání někoho, kdo je na sankční listině, nemůžu ani stotožňovat. Nicméně zase to, on tím de facto diskredituje stejně sám sebe. My když se podíváme, jak je kontroverzní jak zahraniční aktivity KSČM, když oni jsou velmi blízké ku podivu nacionalistickým proudům v Evropě. To máte na jednu stranu pravdu, že diskredituje sám sebe, možná. Ale na druhou stranu si dovedu úplně jednoduše představit, jak to ruská propaganda využije opět vůči nám, jak je Evropská unie dvojkolejná, nebo jak je vícekolejná, jak oficiální představitel, který měl podpis šéfa sněmovny. Soudruh jede za soudruhem do Sovětského svazu, jak jsme tady použili, abych se toho nebál, toho výrazu, jako oni tak smýšlí, jako hoši si myslím. Já musím být vyvážený. Jede tam jako na oficiální návštěvu v zásadě. A samozřejmě to není o tom, že tam bude sněmovna to potom zatrhla a vyjádřila se tak. Naštěstí sněmovna se vyjádřila. Na poput pravicových poslanců se naštěstí od tohletoho kroku distancovala. A taky si myslím, nepovažuji pana Hamáčka za člověka, který by to dělal asi záměrně. Doufám, že mu to taky tohleto uniklo a ty dopady si nedovedl v té chvíli jakoby představit, jaké by mohly být. Ale je to opět prostě chyba, která by mohla v očích našich partnerů na nás vrhnout špatné světlo. Tak to prostě je. To si jako musíme říct na rovinu. Pánové, čas nám běží. Máme na to ještě necelé 3 minuty. Chtěl jsem se tedy zeptat, jak vy v budoucnosti, já doufám, že třeba já už se toho nedožiju, ale že z vás budou velcí politici, kteří budou se chodit do velikých besed a budou koncipovat politiku tohoto státu. Jak vy byste si představovali zahraniční politiku této země? Začneme u vás. Mně to nebude až tak složité. Já jsem skutečně s tím současným trendem, který byl nastaven, poměrně spokojený. My jako mladí sociální demokraté tak si můžeme dovolit spoustu těch věcí rozebírat velmi zevrubně. Dojdeme prostě i po té, co to konzultujeme s partnerskými organizacemi v Evropě, tak my dojdeme k nějakým závěrům, které ale třeba nejsou aktuálně v tom současném systému aplikovatelné. Jo. Vy? Taky bych si představoval, aby ty věci byly mnohem více ideální než chtějí, ale pro mě je klíčová jedna věc, pokud se to, abych byl stručný, jednoznačná transatlantická orientace, jednoznačný postoj vůči našemu členství v NATO a pokračování v něm a rozhodně neopouštění kladení důrazu na lidská práva, ale samozřejmě vyvážený postoj i vůči ekonomickým reálím ve světě. Prosím. Pro mě samozřejmě, jak říkám už od začátku, pomenování věcí pravými jmény. Nastavit tady jednoznačnou hranici, přes kterou prostě nepojede vlak. Nicméně zase na druhou stranu netvářit se pokrytecky ve vztahu k různým zemím, které
porušují lidská práva a budeme říkat, omezujeme obchod tady s těmito zeměmi, zavádějeme na ně embarga a potom vesele obchodujeme. Jsou tady třeba společnosti, které vesele obchodují s africkými zeměmi, kde ta míra porušování lidských práv je mnohem a mnohem větší a o tom, co vůbec nemluví. Takže to je další stránka mince. Já si myslím, že jednoznačnost a jakási stanovení, jakési jasné a přesné linie, přes kterou prostě nepojede vlak. Pánové, já vám velmi děkuji, že jste si se mnou popovídali o naší zahraniční politice. Vidím, že mladá generace jí má ujasněnou, kdyby se vám podařilo samozřejmě v diskusi jí dodržovat a nastavit skutečně nějaká pevná kritéria, držet se jich. Bylo by to pro budoucnost této země asi dobré. Děkuji, na shledanou. A vám divákům také na shledanou příštího politického spektra.